Vítejte na Srí Lance, nádherném ostrovním státě, který se vynořuje z vod Indického oceánu. Srí Lanka, známá také jako perla Indického oceánu, je ostrov s bohatou historií a rozmanitou přírodou. Tato demokratická socialistická republika s hlavním městem Colombo se může pochlubit krásnými hotely a tropickým pobřežím, což láká turisty hledající relax na pláži. Srí Lanka má ale i rozsáhlou biodiverzitu, díky které je oblíbeným cílem milovníků přírody a dobrodružství. Jedním z přírodních zázraků na Srí Lance je Sinharaja, primární prales na jihozápadě ostrova. Název Sinharaja znamená lví král, což odráží jeho majestátní a téměř mystický význam v srílanské kultuře. Do samotného pralesa není jednoduché se dostat. Z hlavní silnice musíte jít několik hodin pěšky nebo využít služeb místní, kteří mají letité džípy, které však náročnou cestu zvládají s bravurou. Národní park Sinharaja je od roku 1988 zapsán na seznamu světového dědictví UNESCO. Samotným parkem můžete procházet po několika stezkách a navštívit několik vrcholů. Základní stezky však nejsou nijak náročné a jejich délka je od 2 do 10 kilometrů. Flora v Sinharaja je velmi rozmanitá. Jedná se o poslední primární prales na Srí Lance a proto zde naleznete více než 830 druhů stromů, z nichž mnohé jsou vzácné a asi 60% je endemických, takže je naleznete pouze zde na Srí Lance v tomto lese. Postupujeme pralesem na vrchol Mula Vela do výšky 768 metrů nad mořem. Po cestě sledujeme divoký banán, míjíme říčky a vidíme i agamu s anglickým názvem Sri Lankan Kangaroo Lizard, tedy klokaní ještěrku, která dostala název díky své skákavé chůzi a velkým zadním nohám. Narážíme i na přírodní ratan a na vzácné endemické orchideje, které nejsou větší než pivní podtácek. We are orchids in Sri Lanka. No, in this area. You can see the leaves, the white line. Z výšky téměř 800 metrů si prohlížíme primární prales tak, jak ho vidí zástupci ptačí říše, kterých zde v oblasti žije kolem 150, z nichž mnoho je také endemických. Mezi charakteristické stromy patří mohutné druhy, jako je Shorea cordifolia, které dosahují impozantních rozměrů a mají ekologický význam pro udržení mikroklimatu lesa. Primární prales se mimo jiné pozná tím, že není nijak hustý a mezi stromy se dá chodit i mimo cesty. Primárním pralesem se nazývá takový les, který je původním biotopem bez lidského zásahu. Takových míst na světě rapidně ubývá a na Srí Lance je už pouze tento jediný. Když se budete dívat pod nohy, uvidíte spoustu pro nás zajímavých a nevšedních zvířat, jako například obří žížalu. Ale občas se podívejte i vedle sebe. Tohoto pavouka, nefilu chluponohou, jsme pozorovali přímo na cestičce ve výši očí. Narážíme i na krásně zatočenou obří mnohonožku, která se nám za chvíli ukáže v celé své kráse. Porostu na nás vykoukne i tato na první pohled obyčejná slepice, jedná se však o kura srílanského, národního ptáka Srí Lanky. Hlavním obyvatelem tohoto pralesa je však hulman rudolící, který je pro své unikátní zbarvení a chování považován za jednoho z nejzajímavějších obyvatel ostrova. Má dlouhé štíhlé končetiny a ocas, který je delší než jeho tělo. Srst je tmavě šedá s bílým obličejem a břichem. Obličej je výrazně obklopen fialovým nebo rudým zbarvením, odkud pochází jeho jméno. Hulmani se živí listy, ovocem, květy a někdy i hmyzem. Žijí ve skupinách, které mohou čítat až 20 jedinců, jsou matriarchální a zařazení na červený seznam IUCN jako ohrožený druh.
Další fascinující oblastí je titul Galaznáma jako místo, kde byl v roce 1957 natočen slavný film Davida Lina a věnčený se mu Oscary Most přes řeky Kwai. Jej filmu je zasazen do období druhé světové války a vypráví příběh spojeneckých válečných zajatců, kteří byli donuceni postavit železniční most přes řeku, aby pomohli japonské válečné mašinéry. Ačkoliv je řeka ve filmu označována jako řeka Kwai, ve skutečnosti se natáčení odehrávalo zde na řece Kelani v Kitulgale. Film přitáhl do Kitulgale pozornost turistů a filmových nadšenců z celého světa. I přesto, že původní filmový most byl po skončení natáčení odstraněn, oblast se zachovala svou popularitu jako turistická destinace. Kitulgale se stala oblíbeným místem pro trekking, rafting a birdwatching, což významně přispělo k místní ekonomice. Oblast známá vlhkým klimatem je obklopena hustými deštnými pralesy, které jsou domovem rozmanité fauny a flóry. Místní zde pěstují chlebovníky, banány, pomeranče, kokosy a další tropické ovoce a plodiny. My jdeme krátký trek džunglí Makandava a i když mezi stromy vidíme humany rudolicí, nedaří se nám k ním dostat blíže. Užíváme si tak alespoň kaskád a vodopádů Lenkiri Ela. V noci se vydáváme za světu čelovek a baterek na trek džunglí hledat zajímavé noční živočichy. Díky termovizi nalézáme vzácného živočicha, cibetku ovíječe zlatého nočního savce, který má, jak jeho název naznačuje, krásnou zlatavou srst. My ho sledujeme několik minut za světu baterek. Po cestě zpět málem šlápneme na úžovku z rodu Lycodon, která je zrovna na lovu a my tak máme štěstí ji sledovat a natáčet, když se jí podaří ulovit agamu klokaní, kterou následně celou spořádá. Ráno se ještě procházíme podél řeky a užíváme si pralesa, pohostinnosti místních a narážíme i na pár hrajících si mangust. Přesouváme se kolem známých vodopádů Devon a St. Clair do oblasti Horton Plains, kde nedaleko našeho hotelu místní mládež zrovna hraje srilanský národní sport kriket. Tato náhorní plošina je pojmenovaná po britském guvernéru Siru Robertu Wilmot Hortonovi a je známa díky svému klimatu jako místo pro pěstování čaje a zeleniny, kterou u nás známe spíše z nížinných oblastí. Čajové rostliny jsou všude kolem nás a náš průvodce Chintaka nám vysvětluje, že v těchto podmínkách si čaj velmi daří, jelikož jsme ve výšce přes 2000 metrů nad mořem. Teploty zde klesají k 10 stupňům Celsia a během pár hodin jsme se tak z tropického klimatu na pobřeží s teplotami přes 30 stupňů Celsia dostali do klimatu vysokohorského. Rozdíl teploty tak i 25 stupňů Celsia během několika hodin.
Jsme ubytováni v hotelu, který dbá na svou ekologickou stopu a vybavení hotelu i produkty pro hosty jsou z udržitelných materiálů a opět recyklovatelné. Za svůj přístup získal hotel nemálo ocenění, nejen například za bazén vyhřívaný solárními panely, ale i za systém odpadového hospodářství. This is a rice flour and a coconut milk. Right? And mixing this salt and salt. Oceňovaný šéf kuchař hotelové restaurace Hiran nám ukazuje, jak se smaží typický srilanský zákusek kokis. Smíchá se rýžová mouka a kokosové mléko a napírá se pomocí speciální kovové formy nazývané kokis aču, která mívá tvar květin. S formičkou se potom vše smaží v kokosovém oleji. Po vyjmutí z oleje se křupavý lahodný zákusek obalí v cukru a je hotový. Nejčastěji se dělá během oslav srilanského nového roku, což byl i tento náš případ. Ráno vyrážíme do Národního parku Horton Plains, kde nás vítá hustá mlha. Toto je ale prý pravé hortonské počasí a nikdo neví v kolik hodin a jestli vůbec mlha zmizí nebo ne. Hned na kraji parku nás vítají sambaři indičtí. Od roku 2008 jsou vedeni na červeném seznamu jako ohrožení a jsou tak i ve znaku parku. Myslíme si, jak je uvidíme všude, ale za celý den jsme je už téměř nepotkali. Dáváme ale zapravdu Čintakovi a vzpomínáme, jak jsme si ještě před pár hodinami pařili 30 stupních Celsia a dnes ráno jsme navlečeni v zimních bundách. Kolem poledne mlha ustupuje a začíná svítit slunko a rychle se i otepluje. Houští pozorujeme různé druhy ptáků, nejzajímavějším je modravec srilanský, který je na červeném seznamu ohrožených druhů zapsaný od roku 2016. Postupně se odkrývají krásné výhledy na okolní krajinu. Máme dost štěstí, že vidíme i legendární 2200 metrů vysokou Adamovu horu. Pro buddhismus je posvátná díky otisku nohy samotného Buddhy, hinduisté pak tvrdí, že otisk patří Šivovi, muslimové stopu připisují Adamovi a křesťané svatému Tomášovi. Každý Srilančan by měl nahoru vystoupit alespoň jednou v životě. Horton Plains jsou plné života. Jak už jsme si na Sri Lance zvykli, hodně druhů je endemických, což je případ i této agamy s anglickým názvem Rhinohornet lizard, tedy ještěrka nosorožčí či jednorožčí. A pak prý, že jednorožci neexistují. Určitě každého návštěvníka však zaujmou makaci, v tomto případě se jedná o ohroženého makaka bandar. Vyskytuje se pouze na Sri Lance a je velmi kontaktní, obzvlášť v místech, kam jezdí hodně lidí. Jsou známí svým až punkovým účesem, který u této vysokohorské varianty je opravdu hodně výrazný a foukající vítr jim dává ještě vtipnější výrazy. Jejich zvědavost je tak velká, že jsme jim museli na chvíli půjčit i fotografickou techniku, aby si ji mohli sami vyzkoušet. Makak bandar měří až půl metru a váží od 3 do 8 kg. Tupa může mít 10, ale i 40 opic, samci mají růžové tváře, samice je mají víc do červena. Jelikož nejedí fotoaparáty, ale ovoce, zeleninu a hmyz, nemuseli jsme se o naší techniku nijak zvlášť obávat. Zajímavostí může být, že si potravu ukládají do lícních toreb, jako například křečci, a v klidu si ji pak sní později. Prozatím se se Sri Lankou loučíme a brzy se přihlásíme z dalších neméně zajímavých částí tohoto nádherného tropického ostrova s jejich zvířecími obyvateli. Tak zatím ahoj.